perfektný zákrok opäť Poláčeka, tento asi veľmi nevidel. Veľa, opäť ďalšia strana, ďalší Poláčekov, základné úlohy, dopredu sa berie Gino z OMK, ale výborne, zatiaľ odhodňuje mu Martin Poláček. Podobne ako tu má Bebič, veľmi kvalitná posila, ktorá po krídle mu nabieha Morong. Nebol v obsadovom postavení, vre sa pokračuje ďalej, Morong si to prestrčil na lavačku a reflexívny zákrok. Tak do pokutového územia, na skočenie Hašu ešte, Jakub Švec tak tomu. Tak ty s míčem vypadali nadějně, nakonec přesfila, získává balón zpátek a zadní tyči. Skající vada a pouska je levačka. Poláček zasahuje ještě, balón není v definitivní. Ještě jednou zopakovat, pokud jde o rozeběh. Poláček zasáhl, lapil balón, ale... Teď musel Poláček spěchat ze své branky. Dobře to dopadlo pro středu Čechy. Poláček má navíc bezvalá 2 metry, takže ve vzduchu by vysunout nebo najít pokutové území nabíhajícího Surzina. Práci Jablonce. Tokrát Poláček zasáhl dobře a okamžitě zahájil i protiútok. Ševci šli v 5-7. To nemělo moc velkou naději na úspěch. Hladíček. Ešte doplniť, že dnes je to jeho vôbec druhý zápas v tejto sezóne v základnej zostave a paradoxne ten prvý bol v predošlom kole. Proti Žiline figuroval Lukáš Štetina, hráč, ktorý momentálne pôsobí takisto ako Poláček vo Fortuna Lige, konkrétne v trnavskom Spartaku. Kaži. Už trénoval dva alebo tri dní, takže naozaj Jano tam určite pôjde, už má aj dole tepláky, tak ja si myslím, že je pripravený a určite on je dobrý na to. Teď mají možnost Mladou Boleslav konečně zaútočit. Nejčastěji vrátím se k tomu po tomto rohovom kope Fábriho, který přesně našel Martina Poláčka. Tam bude na čem stávat. Stávat na gólovom podíle chceli.